O šípkové růžence. V jednom zámku, kde si vdáli, děťátko si tu zepřáli. Dlouhá léta čekali, až jednoho dne se dočkali. Byla to holčička jak růže květ, radost na ní pohledět. Takhle růže jméno dali a růženko jí říkávali. A jak už to v královstvích bývá, oslava velká v zámku byla. I sudičky tam pozvali, aby dívce štěstí popřáli. 13 bylo sudiček, ale jen 12 zlatých vidliček. A tak král rozhodnutí udělal a jednu sudičku nepozval. Všichni spolu hodovali, veselili se a radovali, a když najedli se tak akorát, sudičky šly dívce přát. První sudička přistoupila a krásu růžence přislíbila. Druhá sudička přistoupila a moudrostí obdařila. A pak třetí, čtvrtá, pátá, až přistoupila 11. a každá z nich jí něco přála a do vínku jí štěstí dala. V tom se dveře otevřely, až všichni v sále skoprněli. 13. sudička, co zvaná nebyla, naklonila se nad kolébku a pravila. Až 15 let budeš mít, víc už dál nebudeš žít. Píchneš se o trn růže a už ti nikdo nepomůže. Jen co slova dořekla, otočila se a utekla. Dveře se za ní zavřely a už ji nikdy neviděli. Všechny v sále smutek halí, z očí se jim slzy valí. Vědět, co bude dál, to by si teď každý přál. 12. sudička tu ještě byla, která stále nepromluvila. Zlou sudbu změnit nemohla, růžence však pomohla. Na holčičku se podívá a pak tiše povídá. Až se o trn růže píchneš, tak neumřeš, ale usneš dlouhým spánkem stoletým, s celým zámkem prokletým. Aby kletba pominula, podmínku to jednu má, musí statný mladík přijít a na tvá ústa tě políbit. Král dal hnedle přikázat všechny růže ořezat a tak v celém širém kraji krásné růže uvadají. Rok za rokem ubíhal a čas růžence ubýval. Všichni kromní věděli, co jí osud nadělí. Čas se nedá zastavit, ale ani zpomalit, a tak jednou přišel den, který proměnil se ve zlý sen. Když dívka 15 měla, jen ve věži být sama směla, tak nikam jít ji nemůže a nepíchne jí trn růže. Růženka v komnatě si hrála, když tu stařenka vedle ní stála, květinu v ruce krásnou má, dívence jí podává. To je růže moje drahá, tu jsi nikdy nepoznala, k výročí ti zvony zvoní, přivoň si, jak krásně voní. Růženka tu růži chtěla, že má trny, nevěděla, když zkusila přivonět, zatměl se jí celý svět. Růženka se trochu leká, kapka krve z prstu stéká, poslední zvon doznívá a růženka usíná. A stalo se, co stát se mělo, všechno kolem onemělo, spánek zámek zahalil a houštím z růží obalil. Usnula dívka, usnul král, i houslista, co zrovna hrál. Všichni lidé v tomto zámku propadli stoletému spánku. Za tu dobu stoletou, dívku krásnou, zakletou, chtěli mnozí probudit, ze spánku vysvobodit. Marně se houštím prodírali, o trny se odírali, šípková růže, co tam byla, nikoho k zámku nepustila. Jak čas plynul a roky letí, vyrostlo už mnoho dětí, už se dávno zapomnělo, že 100 let již uplynulo. Ten příběh dětem vyprávěli, když po stýlkách je uspávali. Růženka v pohádce bez konce čekala na svého zachránce. Jeden princem přijel z dály, odkud on je, se ho ptali. Projel téměř celý svět, když slyšel příběh vyprávět. Koně rychle osedlal,
Meč si k pasu přivázal, aby dívku zachránil, tak se k zámku vypravil. U brány meč vytáhl, k úderu se napřáhl, velkou silou rychle ťal, aby růži rozsekal. Princ k zámku rychle spěchá, šípková růže ho projít nechá. Po schodech stoupá do věže, kde princezníčka spí v leže. Jen co spatřil spící krásku, poznal silnou a vřelou lásku. K princezně se naklonil a na ústa jí políbil. Dívka oči otevřela, na mladíka pohleděla, poté se ho zeptala, jak dlouhou dobu prospala. Prince na ní podívá a pak jí všechno povídá. Oba dva pak rychle spolu po schodech jdou věží dolů. Hned se budí celý zámek, byl to hluboký a dlouhý spánek. Královský pár děkuje a odměnu slibuje. A jak už to v pohádkách bývá, oslava velká v zámku byla, všichni se spolu radovali, zpívali si a hodovali a princ jediné, co si přál, aby růženku si za ženu vzal.